Přišel vám někdy podezřelý odkaz anebo podezřelá zpráva? Psal vám egyptský princ, že si vás chce vzít, ale potřebuje poslat zálohu na prstínky? Volali vám někdy údajně od policie, že váš účet byl napaden a potřebují vaše peníze přesunout? Poslala vám známá osobnost video s tím, že máte investovat do zaručené investice? Tak jste se pravděpodobně stali obětí podvodu. Na co si dát pozor, abyste se těmhle podvodům vyhnuli? Nejste náhodou součástí Ponziho schématu? Víte, co je spoofing? Tedy to taky nevěděl, ale dneska vám to řeknu. V dnešní rychlé době internetu je pro podvodníky čím dál tím lehčí vás okrást o peníze. Takže se pojďme společně podívat, jak se těmhle podvodům vyhnout a snad si tenhle díl užijete. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu. Dnes netradičně s Tomášem. A ještě netradičněji s Filipem. Čauky. Vítáme vás. Dnes si budeme povídat o tom, dnes vás budeme malinko podvádět. To neříkej. Tak vám budeme ukazovat, jak se těm podvodům vyhnout. Přesně tak, protože téma jsou finanční podvody. No, hlavně finanční, protože ty podvodníci dělají, že jo, protože chtějí vymálit finance, že jo. Podvodu může být víc, ale ten cíl, který každý chce, je všude stejný. Peníze. Prachy. Tak. A jde to dělat několika způsoby a je to čím dál tím víc rafinovanější. Jako občas i já mám problém rozeznat, co je dneska pravda a co lež a to teda jako, jo, takže tak. No, jak teda začneme? Začneme tím, že si řekneme takový ten asi hlavně jako začátek, na co, když už mám nějaký podvod, a je úplně jedno jaký, tak na co přesně ti podvodníci hrajou. Co je takový to nejčastější, kde nás chcou jako ovládnout a kudy na nás chtějí takzvaně jít. Co bys tam dalo? Ty podvodníci jsou totiž dost fištróni a oni využívají přesně to, co tam ty lidi konkrétně funguje v ten určitý čas. To znamená, že oni celkově jako nehledají nějaký hloupý lidi, to je, kde obětí podvodu nemusí prostě nutně hloupý člověk, ale třeba se nachází zrovna třeba nějaké životní fázi, takže to nějaký emoce, nějaká důvěra, tlak, jo, může být prostě, každý ten člověk prostě může reagovat něco jiného, takže ty podvodníci hlavně využívají tady ty slabiny těch jednotlivých lidí a přímo na to cílej. Takže to může být různý. Takže můžeme to dát po pořadě? Můžeme vám k tomu dát vždycky nějaký jako příklad, co se v tom může skrývat a jak to může fungovat. Takže když dáme třeba ty emoce, tak co bys tam vypíchl u těch emocí? Jak si mám představit, jakoby, že chcou hrát na moje emoce? Co by tam mohlo být? Tak nejčastěji funguje tak v tomhle hodu asi strach. Jo, takže prostě rychle, honem, něco se děje, pokud to neuděláte, pokud ty peníze sem nepošlete, tak se stane něco hroznýho, jo, nevím, co bych tomu řekl, chtěl jsem něco říct fakt hroznýho, ale nechci to říkat. To by třeba mohlo být, že jsem princ v Egyptě, který se potřebuje dostat jakoby z Egypta jinam, jinak mě tady zabijou, takže rychle potřebuju poslat peníze na tenhle účet. To se stalo kamarádovi. Kamarádovi jménem ty. A to by šlo, ne? Nebo ne? Jo, tam do toho vstupuje ještě, si myslím, že ještě něco navíc, tam je takový princ egyptský a tak dále, tak to už se jedná zase třeba o nějakou osamělost, třeba jako na to reagují nějaké třeba už starší osamělé dámy. Takže nějaká seznamka v podstatě. Ano, které s vidinou toho egyptského fešáka, kterému zaplatí jeden cestu, on tady s ním bude žít do konce jejich dnů, tak přesně to taky funguje, no. Takže na to bacha. On tak většinou úplně nefunguje, jo. Princ egyptský vám jako nebude psát, jak mu pošlete peníze na jízdenku. A pokud jo, tak zdvihnutý prstík dává na to pozor, protože tam může být první podvod. Přesně tak, jo. Takže to je jako nejčastější, to všichni známe. Jo. Může to být princ nějaký egyptský, může to být nějaký doktor ze Singapuru. Slyšel jsem samozřejmě o americkém vojákovi a který se chce dostat z mise domů. Přesně tak. Takže přesně tady tyhle lidi. Myslím, mi to někdy přišlo něco takového. Mně přišel možná ten princ. Nevím, jestli z Egypta, ale to mě asi přišlo. Tady zajímavý, že cílili na tebe, jakože s egyptským princem. Protože třeba, ale zase jsem slyšel o případu, kdy třeba Angelina Jolie psala. Takže známe osobnosti. Ano, známe osobnosti, přesně tak. Takže přesně na tohle. Ty bývají hodně ty známe osobnosti. Cílej. Jo. Tam ještě může být dál třeba. Důvěra, banka, policie. Hodně bývá ta policie, toho si hodně všímám i tady jako v Česku, že to bylo za poslední dobu, dejme tomu třeba rok, dva, že těch věcí bylo víc a víc a byla to vyloženě policie. Byl to takový ten hovor jako pod nátlakem. Nebyla to policie. No, jasně. Volali jako, že to je policie a pod nátlakem rychle musíte převést všechny své peníze na jináčí číslo účtu, protože ten váš účet byl nabourán. A dokonce to měli tak promakaný, mě to říkala jedna klientka, že si ji fakt jako vyzvali vyloženě na nějaké jako místo, který reálně jako existovalo, že tam má vlastně přijít a že tam na ní jako bude čekat borec z té banky, že to s ní jako vyřeší. A já mu dávám, že tam dokonce i nějak jako jela
a že když teda tam byla a volala vlastně na ten telefon, tak oni říkali, no my tady jsme, kde jste, že to jako chtěli jako dotáhnout úplně do konce. Jakože fakt si zatím stáli až do úplně konce. To jsou jako manufaktury jak blázen, je to oni jako fakt to mají promakaný, no, tak za tu dobu, co ty lidi jako podvedli, tak je to jako dost. Takže oni to furt jako špeli, vymýšlej a celkově prostě využívají povahu té instituce, jo, takže prostě policii samozřejmě věří, že jo, stát, známá třeba politika a tak dále. To je teďka hodně třeba častý, jsem slyšel jako zejména u starších lidí, třeba na těch 50 na 60 let, tak tam funguje třeba deepfakeový video. Deepfake znamená, že prostě tam je nějaká známá osobnost, ale je to přes počítač udělaný přes umělou inteligenci. Čeho s tím se teďka roztrhl pytel všude možná. Přesně tak. A ten třeba nejmenovaný český premiér tam jako kdyby říká, investujte tady do téhle věci, já tam investuju, jsem kvůli tomu bohatý, takže pojďme všichni, kdo tam máte peníze, hoďte je tam. Ne, tohle vám prostě politik jako takhle říkat nebude prostě, takže já toho pacha. Na druhou stranu, já když vidím, jak to AI celkově jakoby postoupilo a jak to funguje, tak jsou videa, u kterých mám já problém rozeznat, jestli to je nebo není AI, na to, že někdo komu je fakt víc a nemá s ním vůbec žádné zkušenosti. Takže to jako se nedivím vůbec. Jako v tom ohledu jako je to fakt nebezpečný, protože v dnešní době těch videí jako je fakt plno. Vidíme to každý den na tom internetu. Ale prostě principiálně, pokud někdo známej mi přes nějaký video doporučuje investovat do něčeho, o čem já nic nevím, vím o tom prd, tak asi to není úplně jako share, jo. Takže bych se na to dal bacha. Vždycky bych doporučoval tyhle věci řešit s někým, kdo prostě bude naproti mě sedět, bude nějaký odborník, bude třeba certifikovaný, nevím, poradce, bankéř, ale prostě ať to je někdo, koho jako vidím a někdo, kdo prostě vím, kde někde jako kdyby má sídlo, vím, kam do té banky můžu jít, vím, kde má prostě sídlo té firmy a podniká a tak dále. Hlavně i jako kompetentní k tomuto posoudit, jestli jako jo nebo ne. Přesně tak. Ale všeobecně ta vidina rychlého zisku není úplně ideální a je to první takovej zdvihnutý prstíček, že Ale jako je to jasný, že kdo by ho nechtěl vydělat hnedka, rychle, obrovský peníze, bez práce, to je sen každýho. Ano, taky bych chtěl. To je sen každýho prostě. To je sen každýho. A tohle prostě, jakmile to je něco, co bez práce mi vydělá spoustu peněz za minimální úsilí, tak tam něco smrdí. Jo? Protože to prostě ten život nefunguje. Jo? To je prostě takhle funguje hazard, hleda. Ale... A to ještě musí být se štěstím, takže na to pozor. Ano, přesně tak. Ale můžeme si to schválně rozdělit na věkové skupiny a teoreticky jako to, co se jich může nejvíc týkat. Jasně. Z těch různých jako podvodů. Jasně. Takže máme tady třeba starší lidi. Tam bys dal co? U těch starších fungují právě ty autority. To jsou ty videa těch politiků, takových těch známých osobností, těm, kteří prostě ty starší lidi jako jim věří, to, že už mají tu kompetenci, ale vůbec nedokážou posoudit, jestli to fakt voní, nebo to si vydat, jsou prostě nějakým způsobem vykonstruovaný umělou inteligencí. A právě takhle slepně následují ty svoje lídry a vkládají ty peníze prostě do věcí, které nakonec neexistují, mizej a ty peníze končí v kapsách těch podvodníků. OK, super. Takže starší lidi důvěra v autority. Zajímavý, že tady třeba ty podvody se týkají i jako majetnějších lidí, že často to jsou i bohatí lidé. A ty třeba reagují zrovna na co? Bohatší lidé. Bohatší lidé půjdou nejspíš po nějakých investičních nabídkách, kde může být buď právě to rychlé zbohatnutí, nebo i jako normální zbohatnutí, ale prostě nějaká investiční nabídka, do které jako můžu jít, protože mají nějaký majetek, jsou většinou zvyklí nějakým způsobem investovat, jako jedno jakým, ale většinou už jako něco za sebou třeba mají, nebo něčeho se jako účastnili. Jasně. Takže ti půjdou asi nejvíc po těch investicích. Taky si myslím, jo. Protože, jak říkáš, oni ty peníze mají a chtějí, aby ty peníze jako rostly víc a víc a víc. Měli víc, takže zase na to celý ty podvodníci a řeknou si, peníze mají, bude jim tím penězům líp v našich kapsách. Že? A hlavně jich mají tolik, že jim nebude vadit, když jich pár uberem, protože si to ani nevšimnou. A to je taky důležitá věc. Právě tihle lidi, často třeba ty, co jich jako mají víc těch peněz, tak se stanou třeba obětí podvodu, který je třeba, nevím, 5 000, 6 000 podvod. A ty lidi často se stává, že to ani nehlásí té policii. Že se ten podvod stane a oni jakož jako peněz mají víc, řeknou si, no tak jsem blbec, jo, třeba se jí styděj a řeknou si, no, to málo peněz, nebudu to řešit. Ale pokud se jich takhle těch lidí nastřádá třeba 100 000, to už je to hodně peněz. Tak už se jako bavíme o velkých penězích. Jo? Takže na to... Takže cíl je jít po bohatých lidech a brát po troškách. To chci říct? To jsem neřekl, ale vůbec už nedávám žádný podvodníky. Takže máme tu i tip pro ty podvodníky. Ale ne, děje se to, takže já to bacha. No a potom tam jsou, kdo ještě? Mladší lidé. Mladší lidé. Na co reagují mladí? Lítá to taky všude možně. Kryptoaktivity všeobecně. Kryptoměny. Kryptoaktiva, rychlé výdělky v kryptosvětě, dejte sem peníze do nějakého coinu.
Já jsem měl zákaz to říkat, ale prý můžu. Takže do nějakého coinu a za zhruba 2 týdny budete mít 1000% zhodnocení. Je tak. Ono je to, no. Já mě fakt zajímalo, kdo na tohle, ne, že kdo na to klikne, já to jako chápu, ale ono to prostě je podezřelý, ne? Nebo ono to je těžký, protože to krypto samo o sobě se zdá být jednoduché, ale za mě to jako není úplně jednoduchá záležitost. Celkově to pozadí, to fungování, vlastně princip toho fungování. A určitě to není jako jednoduchý natolik, aby prostě do toho mohl jako investovat každý a každý na tom jako vydělal, protože kdyby ho dělal každý. A byly tady případy ještě, jak jsme řešili i ty známé osobnosti a tady ty kryptověci, tak já vím, že jsem to viděl buď někde na YouTube nebo někde, tak řešili, že hodně jako influencerů v zahraničí dělali to, že třeba jakoby vyšli oni sami, anebo byli s někým jako domluvení, že vlastně spolu vydají nějaký ten coin nebo nějakou tu kryptoměnu. Aha. Oni to brutálně nafoukli tím, jak byli jako známi, že to byla taková bublina, že to vlastně i vypadalo, že to reálně vydělává. Dostali se na nějakou vlastně hodnotu, kterou chtěli a pak se úplně odmlčeli a najednou to spadlo a všichni, kdo tam ty peníze dali, tak oni přišli reálně. To byla ta ženská, ne? Nějaká? Jich bylo víc, podle mě, upřímně. Jo, víme, že se o čem ale mluvíš. něco mi tam proletělo. Ano, to je pravda. Takže to je kombinace kryptosvěta a známých osobností. Hodně podle mě spolíhají na to, že v tom kryptosvětě je to často takový, řekněme, anonymní, jako dá se tam ztratit hodně peněz a dá se tam ztratit hodně peněz ve smyslu, že i třeba ten člověk si řekne, no tak je to krypto, tak jsem o to přišel asi, jako co. A to může být třeba taky jenom jako 500 nebo nějaká taková částka menší, ale jak těch lidí je tolik, tak přesně tak. Jo, a hlavně, jak říkáš, jo, oni to lidi počítají s tím, že to má velkou kolísavost, jo, to krypto, protože a doufám, že jako lidi s tím počítají, protože má. A potom dál, že to přijdou, tak si řeknou, že nic. A přitom to vlastně bylo celou dobu jenom fake. Jo, bylo to prostě věc, co ani jako nebyla, bylo to jen na pozadí nějak něco vykonstruovaného. A s cílem obrat ty lidi. Přesně tak, jo. Okay. Ale, no, co jako jsem to říct, diverzifikovat, nedávat všechno do jedné věci, to říkáme to tady furt, říkáme to už opakovaně v těchto dílech. To nevadí, řekneme to znovu. Přesně tak, diverzifikujte, nesázejte všechny své peníze na jednu kartu, to je prostě zase základní poučka všeho a hlavně, když někam peníze dáváte, tak si to ověřte. Nevěřte všemu, co dneska na internetu vidíte v televizích. A hlavně si vyhýbejte slovům jako garantovaný, jistý výnos, dvouciferný, prostě korporátní nějaký dluhopisy, takový jako, nevím, nějaký startupy nebo co, prostě já neříkám, že to je jako špatně, ale fakt, když už do něčeho takového jdu, tak si to tuple musím prověřit, jestli je to legitimní, jestli to fakt funguje tak, jak oni říkají, a jestli to není jenom kec. Bacha. Ještě mě tady napadá zmínit ty korporátní dluhopisy, to je trošku mimo, ale jakože taky, když vám někdo řekne, že to je pod dohodem České národní banky, tak to nemusí nutně znamenat, že ta Česká národní banka to dohlíží, ale třeba jenom těch korporátních dluhopisů to je taková bokem trošku jenom, ale že se stane to, že Česká národní banka jenom schválí statut nějaký, na základě kterého ta společnost může vydávat dluhopisy. Ale schválí jenom ten dokument a to neznamená, že dohlíží na tu společnost. Takže na to bacha, když vám někdo řekne, že je to pod dohodem České národní banky, tam chodí na kontrolu, ne. Jo? Jo, protože oni můžou asi ten dokument, řekněme, vyvonět pro tu banku, ať to jako vidějí, ale pak už ty aktivity dál neřeší, že? Přesně tak, jo. Okay. Takže podvody, prostě všichni, lidi podvádějí, vymýšlejí možný různý způsoby, ale vždycky se to musí tomu konzumentovi nebo k tomu poškozenému jakým způsobem dostat. Přes jaký věci se to k němu takhle může dostat? Přes to ty podvody jako fungujou? Přes WhatsApp. Super, jdeme dál. Jo, to jsem teďka řešil taky s jedním klientem, že mi to říkal, že mu napsala známá, že potřebuje poslat peníze na nějaký číslo účtu a on to začal jako vyplňovat a pak si řekl, to je nějaký divný. A zavolal té známé a tomu řekla, že o tom vůbec neví, nic nemá nikam posílat, že prostě lítá takový skem jakoby z jejího čísla. Vůbec o tom neví, že se to jako děje a dělo se to, takže ty zprávy na WhatsAppu s nějakým jako odkazem velmi opatrně. Je to klasika, WhatsApp, Messenger, tady tyhle komunikační platformy se často stávají vlastně terčem těch podvodníků, kdy vám jsou schopni ten WhatsApp nějakým způsobem ukrást přes nějakou škodlivou aplikaci třeba nebo škodlivý odkaz a potom právě píšou vašim známým, vašim kamarádům s tím, že se nacházíte tady a tady, potřebujete pomoc, potřebujete nutně poslat peníze nějaký.
A často se stává, jo, je to fakt hodně. Oni to hrajou vlastně na tu důvěru, že Tak, jako se znají ti, že ty lidi vám to prostě pošlou, jo, takže na to bacha a říkám, mám klienta právě, je vyšetřovatelů kriminální policie a ten to řeší dnes za denně, ale to prostě těch podvodů je fakt strašně moc, jo, a furt se opakujou, ale stejně ty lidi na to jako skáčou a to na jednu stranu chápu, jo, je to takový prostě tak udělaný, proto aby to ty lidi na to skočili, ale vždycky si prostě dá pozor, ověřovat si to, když mi to něco takového přijde, zavolat tomu dotyčnému člověkovi, jo, zeptat se ho, promluvit si s ním třeba nějaké otázky, jenom co může vidět jenom třeba on, aby to, protože se může stát, že to můžou, říká se tomu spoofing, jako naspufovat číslo, jo, že se já můžu dovolat, nebo mě může někdo volat ze známého čísla a nemůže to být ten konkrétní člověk. Aha, okay. Taky to existuje, to bacha, no. Mně se třeba teďka dělo hodně v poslední době, nebo ne v poslední době, to bude tak 3-4 měsíce, kdy mně přijde, že každý den vyskočila nějaká nová fejková stránka na sociálních sítích, nejlepší bylo Filipův každodenní život, to mě hodně bavilo, kde mi psali i moji kamarádi, jako jestli mám novou stránku, nebo co to je. A tam fakt někdo si prostě vzal moji fotku, fotku a i myslím nějaký popis prostě zbije a všechno, jakože to fakt takhle vypadalo, jakože to je ode mě. Trošku bych se na to nalákal, možná i já. A Filip začal sám sebe sledovat? No, začal jsem sám sebe sledovat a pak vlastně psal každému, že pro nějaký tipy na investice, že se mají přidat do WhatsAppové skupiny a nějaký jako odkaz. Takže to je přesně ono. Může se to fakt stát jako komukoliv. A Filipa prostě se stala veřejně známá osobnost, točení podcastu všichni potom šli. A všichni po něm jdou. No. Přesně, jako takže bacha, jak jsi na tom topu, rozumíš? Takže aby stali pod bacha. Bacha. Takže i to se může stát. Pozor. Jo, takže, no ano, ale ten WhatsApp jako hodně častý, takže prostě internet, ty deepfakeové videa, jak jsme říkali, ten WhatsApp samozřejmě, Messengery, říkám, může fungovat i to, že vám prostě zavolá někdo ze známého čísla a není to on, jo, říkám, ten spoofing, taky ale existuje. Ale on tam jako mluví. Ne, když mě bude volat ten můj známý a bude to vlastně úplně jinak jako hlas? Ne? Nemusí to vždycky poznat úplně, jo, že to prostě může být nějaký že... Takže na klonování hlasu tam ještě úplně není. To úplně ne, jako taky se dá v dnešní době všechno. Jo. Potom ještě existují samozřejmě odkazy na e-maily. Jo, to vám prostě hodí jenom odkaz s tím. A to je nejvíc asi možná, ne? Jasně, to bylo nejvíc. Phishing? Phishing, přesně. Ale ne, jako asi nejvíc, co jako by bylo nejčastější, tak bylo, když někdo prodával věci třeba na Vintedu a tak dále. A vždycky to bylo tak, že někdo napsal, jasně, já ty věci beru, kam mám poslat ty peníze. Chci napsat číslo už to, no a potřebuji, bych vám mohl poslat peníze, tak potřebuji vaši údaje ke kartě, jo, protože potřebuji jako vědět, kam tam, nedává to smysl úplně, ale to je jedno. Ale nenapadne ti to třeba. Nenapadne ti to, takže jo, tak poslali jako třeba údaje ke kartě, boom, a je to doma. A nebo ještě jedna věc, to je, že koupím ty věci, ale pošlu si proto svoji zásilkovou službu. Jo, tady máte odkaz, přes tu službu to pošlete. Boom, přišla vám stránka. GSL třeba, jo. Ta stránka byla pravá, normálně reálná, tam byly prokliky prostě na reální stránky a jedna jediná věc, jeden jediný odkaz, na který měl ten dotyčný kliknout, tak na té stránce byl fejkovej. A ten odkazoval pryč. A to už jako tuple nepoznáš, takže klient, to bylo vymakaný, tak, jako klientka, tak prostě jako, že jo, no, já jsem mi to potom ukazoval, já jsem to taky nepoznal, prostě to úplně totožná stránka. Boom, klikl na to, ujde k kartě, tak je tam vyplnila, že jo, protože chtěla ty peníze s tam dostat. Boom, a vyžehlený účet. Já jsem k tomuhle chtěl dát ještě jeden tip, ať to stočíme i víc na ty finance. Na tady tyhle jednorázový nákupy třeba na internetu nebo kamkoliv jinam, když dávám tu kartu, není úplně špatný používat na tohle kreditku od banky, protože přes tu kreditku oni se nemůžou dostat jakoby k vašemu účtu. Tam se stane maximálně, že oni v podstatě vyčerpou peníze od banky, jakoby za vás, ale to se potom dá reklamovat. Dost často to bývá pojištěný od té banky, takže vám potom nic jako nehrozí. Takže já jsem to třeba teďka u sebe udělal nedávno, že všude Apple Pay a tak dál jsem měl prostě osobní kartu, dal jsem tam kreditku místo toho, abych právě tady tohle z toho vyřešil. Ještě se mi teda nestalo, že bych měl nějaký problém, ale když, tak ta kreditka, tak to není úplně špatný. Oni to teďka v bance hodně nabízejí, ty kreditky, když tam jako člověk přijde něco řešit, tak de facto se mi to stalo asi u 3 klientů, že prostě vždycky jim tu kreditku chtějí dát a právě odůvodňuje to tady tímhle. Že to je, proč ne? To je dobrý. Jako jo, ale člověk s tím jako musíme pracovat zase, jo. Nemůže to mi prostě... A na to navážu dalším tipem. No. Jeden tip za druhým, že to teďka mám u toho ČSOBčka, tak můžu machrovat. U nich jde i nastavit, že automaticky na tu kreditku, ty potom třeba dejme tomu 25. máš nastavený inkaso tak, že to vždycky vlastně jakoby zaplatí celou tu částku, kterou si vyčerpal, tak, aby tam nebyly žádný úroky. Aby si vždycky vychytal bezúročný období. Takže to znamená, že já potom platím třeba dejme tomu během dubna jakoby normálně všechny platby.
mám nastavený inkaso automaticky podle toho vyčerpání, ono mi to napíše, kolik se mi strhne 25. následující měsíc a je to bez úroku a já to nemusím hlídat. Jenom musím mít peníze na tom osobním účtě, aby to jakoby to inkaso vlastně mělo odkud brát. Takhle funguje kreditka vlastně. Jo. Já si půjču cizí peníze banky a pokud já je vrátím do nějakého období, tak je to bez úroku. Jo, ale ne každá banka nabízí to, že to vlastně bude hlídat jakoby za vás, abyste byli v tom bezúročném období, což taky není špatný. Jo, takže to je jako dobrý. SOB. Ano, SOB, ale žádný product placement nebojte. Ne. Jo, takže jdeme dál. Já se bavím o těch financích, prostě je to financí všechno. Ale hlavně co ty investice, protože v dnešní době ty investice jsou strašně jako téma. Jo. Takže ty investiční podvody teďka hodně nabírají na obrátkách. A je zajímavý třeba, jak funguje, potom řeknu co, jakože Ponziho schéma, jaký letadlo a tak dále. To jsou investice, které se zdají jako naprosto pravý, dokonce vám vyplatí nějaký zisk. Jo. Vy říkáte, wow, to je pecka. Aby ověřili to, že to funguje, vlastně dobrý, peníze tady mám. Teďka jsem tam poslal 10 000, vydělal jsem tyho 20, tak proč tam neposlat víc, že? Bum, pošlu tam něco dalšího. A tady i pozor, protože v tom Ponzim nebo v těch letadlech často se každý jakoby hájí tím, vždyť už to funguje dlouho. A já jsem viděl nedávno ten dokument na Netflixu o Berním Madoffovi, kde ten jeho podvod, to Ponziho schéma trvalo 50 let, od roku 72 do třeba 20, něco takového. Takže tím chci ukázat, že jako to, že něco funguje dlouho, neznamená nutně, že to je v pohodě. Protože jak funguje, ten medový hustý, jak funguje tady to Ponziho schéma, to letadlo? Já vlastně dokážu vyplácet ty zisky těm stávajícím klientům tím, že já vezmu vstupní poplatky nebo vstupní vklady nových klientů a takhle ty peníze vlastně přesouvám. Vždycky si z toho něco utrhnu, ale ty peníze jako kdyby nenabývají, ale nabývají jenom tím, že tam přichází další lidi. Zkus to říct jednoduše. Jednou větou to zkus. Mně přišlo, že to bylo strašně jednoduchý. Nebylo. Zkus. Si tě otestu. Jednou větou. Může to být co větí? Může, ale krátký jsou větí. Jedna čárka. Zisky přicházejí od nových vkladů dalších lidí, co tam prostě přijdou, jednoduchý. Nejsou to jako kdyby zisky z těch z nových peněz investic. Vyplácím ty starý. Tak, přesně tak. Jsi dobrý. Mě nenapadlo. Děkuju. No. A hlavní jako znak tady tohohle je, že ty nový peníze musí pořád co? Přicházet, ano, děkuju. Přicházet a vlastně dokud přichází ty nový peníze, tak to letadlo jakoby letí, proto jsem říkal letadlo. Přesně tak. A když přestanou přicházet, tak došlo to letadlo jakoby padá. Jakoby zjistíš, jako že ne. Jo, takže i jaká investice právě, co se jako zdá, jako že funguje, dobrá, nemusí být nakonec jako pravdivá, všechno to prostě může být zase konstrukce jenom a byly to obrovský podvody, jo, řešili to fakt jako nejvyšší orgány státní správy, jo, NCOZ a tak dále, řešili se ty obrovský letadla. NCOZ řeší taky obrovský témata, jako kdyby víš, že policie nejvyšší útvar policie, co řešili nejzávažnější korupci. Ty co řekl tak rychle tu zkrátku, že jsem to nechytil, víš? No, to nevadí, to je. Je to tajný? No, to Národní centrála proti organizovanému zločinu. Národní centrála, jo. Národní centrála proti organizovanému zločinu, ona se zabývá těmhle podvodama. Okay. Jo, ale právě máš ty zkratky najetý a my běžní smrtelníci ne, tak mi to jako by utkvělo hlavě, víš? Pardon. Jo, tak prostě ty řešili několik tady těch podvodů, jako fakt to jsou jako 100 miliony až miliardy, kdy prostě fakt taháš a 100 000 poškozených a ty potom jako ty trestní věci, to se táhne velkou dlouhou dobu. Většinou s nejistým výsledkem, že? Přesně tak. Jo, většinou ty peníze prostě už jsou pryč, jo, ty většinou lidi je prošupe za něco úplně jiného. Doslova jako proletěj komínem a potom ty poškozený ty peníze těžko dostávají zpátky. Takže na to bacha. A když už se jako něco povede, tak většinou to bývá asi zlomek toho, co tam dali, že? Jako tam prostě hodně věřitelů, no, jakože on si většinou zajistí ty majetky nějaký, ale to prostě pokryje jenom zlomek toho, protože ty peníze jsou jako pryč. Jo. Ono jako všeobecně ten jako nastavení toho systému, já to chápu, protože asi není úplně jednoduchý udělat to nějak jinak, ale takový to, že někdo mě vlastně odrbe, já na toho člověka podám nějaký oznámení, on je potom třeba v insolvenci a tím pádem jakoby není kde brát, takže mě to pak bude splácet po 500 po zbytek života, víš, jakože legální jako, krádež. Ano, přesně tak, že jako strašně lehce se proti tomu dá vlastně obrnit z pohledu toho podvodníka, mně přijde, víš? Jako, ale jsme, aby jsme to posuzovali, to, jak to je, musíme s tím pracovat, dá se nedělat. Ale dá se to prostě pozor na tyhle investice, když většinou vás někdo tlačí to rychle, jako mimořádná nabídka, jo, jestli to uděláte teďka, tak protože za měsíc už to nebude, jo, teďka budou ty zisky největší, protože se to potom rozdělí úplně jinam. Už tam je to smrdí. Jestli zavoláte do 5 minut, tak tomu bude coin navíc. Jo, zase to řekl. Neměl to říkat, ale nevadí. Jo,
prostě bacha na to, pokud vás někdo tlačí v rychlosti do něčeho, do nějaké investice, která je tajná, ještě není zveřejněná, nikdo o ní neví, tak tam něco smrdí prostě. Exkluzivní nabídka, která je jenom pro vás. Přesně tak, jo. To ne, Bacha ne, na to. Bacha jo? na to. Radši investovat do jako ověřenějších produktů, známějších, fakt, co tady jsou nějakou už dobu etablovaný a radši... Co znamená etablovaný? Ustálený. A radši ty 2-3% na tom výnosu jako procentučata. Jo, procentíč. Cože? 2 nebo 3% ročně tak, za to nestojí. Přesně to tak, jo, radši jako kdyby od tohle to bezpečí, protože samozřejmě jako každá investice, čím vyšší je výnos, tím vyšší riziko. To je úplně základní poučka všech investic. Jo, a tohle jsou jako takový až rizika, že prostě ty peníze oni jako fakt prostě přijdou. Čau. Jo. A jsou pryč. To radši už budu mít zlatý spořák oproti tady tomuhle. Jo. Takže na to bacha. Tak, jelikož my jsme teď jako úplně profíci a zlepšili jsme vlastně naše poznámky a máme momentálně číslování stran, takže Tome, na jaké jsi teďka stránce? Na 4. Jdeš na 4? Vlastně. Nebo jsi byl na 4 už? Ne, 4, tady jsem teďka. Na 4. Okay. Protože já tam jsem taky, tak jsem si říkal, protože tam máme to DPDčko, GLSko a balíkovno a mám dojem, že ty jsi to už trošku řekl. Já jsem se nemohl udržet, jsem to totiž zmínil. Mě to tam tak napadlo, chápeš? Ale ještě něco ti tam to napadá? Přichází jako řeka. Tady k těmhle třem. Protože to mi přijde teď jako hodně používaný, protože teď je s tím velký boom. PPL boxy, Alza boxy, všechno je to strašně moc. Jo. Tak ty jsi říkal, že vlastně byla ta stránka, která vypadala úplně stejně, tam bylo jedno ustanovení jinak. Ještě něco ti napadá skrz tady tyhle ty přepravní společnosti? No hlavně jako princip ten, že když já něco prodávám, tak já nebudu nikam zadávat svoje údaje karty. Okay. To je důležitý, jo? A když bych třeba nakupoval, tak na co dát pozor? Nefotit nikomu zase údaje karty, zejména tu jako zadní stranu a tak dále, platnost. Když nakupuju, nefotit údaje, buď si to dát do nejbezpečnější věc je jako kdyby uvozovka v tohle dobírka. Jo? Prostě ať to přijde, tak já si to zaplatím. Ale dopředu tak se dívat třeba, doporučuji ověřovat jako obchody tím, že pokud já nakupuji přes nějaký obchod, si tam zadávat jako kdyby platba kartou, platba dopředu, tak já si třeba najdu na Heureku a tam se podívám na hodnocení toho e-shopu. Jo, a tam většinou jako kdyby jsou tam hodnocení od nějakého zlatého a tak dále. A tam vidím, že ten obchod nějakým způsobem funguje, že tam jsou zkušenosti těch jako kdyby lidí a většinou jsem schopný takhle ty podvody odhalit ještě dopředu. Jo, takže to je... obecně by to mohly být pak i třeba v mailu nějaký zhrnutí objednávky, který přichází z divné e-mailové adresy. Jo, ano, dávat si pozor na e-mailovou adresu. Jo, vážně, že tam je třeba nevím, www.něco a ono tam třeba bývá jenom tečka nebo čárka navíc a už to změní úplně celou tu doménu. Takže na to taky bacha, kontrolovat si fakt vždycky a hlavně neproklikávat na nějaký odkazy, kterým pošle jako někdo z nějaká třetí strana. Jako si ideálně stačí, já otevřu prostě zvlášť na Google někde a nechodím jako přes prokliky. Nebo i ten odkaz může vypadat divně, že? Jako, že ta stránka, kam mě odkazuje, může být taky divná. Alebo taky může vypadat úplně stejně a nepoznám ani prd. To jsou ty typy odkaz. Jo, ale jako u těch podvodů jako je častější. Ale co ještě třeba zajímavý, co teďka hodně frčí, a to taky zmiňoval na začátku, ano. Že dobrý den, policie České republiky. Stal jste si obětí podvodu. Jste a ten a ten? No, dobrý den, ano. Mám podezření, bacha. Jo, to jsou ty hovory od policie, no? No, takže hovory od policie a zajímavý, to mi říkala klientka jedna, zase, že jí volal jako od policie, že oběti podvodu a že je nutno rychle peníze z jejího účtu jako vybrat a vložit na účet jiný. A tam byl nějaký, jako, že se nějak jako nedohodli, ale že by je nakonec mohla vybrat a že by je předala policistovi nějakému, který by jako ji vzal a uložil do úschovy jako policie. Takže vybrala, v Brně na Hlaváku předala. Fakt? A ji předala? Jo, to měl strach asi trošku. A jak říkala ti třeba, jak vypadal ten člověk, který mu to předávala? Prej byl úplně legitimní nějaká jenom kapuce a páska přes oko. Já bych se to asi nebavil, ale prostě jako... No, takže i to předání fyzicky může probíhat. Ano, přesně tak. Oni po vás jako fakt vyložení, že jim předáte člověku, který úplně životě co neviděli, předáte tašku s penězma a jako je to safe, je to dobrý. Zachránil jsem si peníze. Ne, nedělejte to prostě, jo. Nikdy po vás policie nebude chtít, abyste jí předali nějaký peníze někde na Hlaváku. Jako je to blbost prostě, jo. To si dá, no. A nebo ty Bitcoin maty, já vím, že nemám mluvit o tom coinu v kombinaci, ale vím, že to bylo taky, že musíte vybrat ze svého účtu a musíte to vložit do
Ano, Nějakého to Bitcoinu. No. A to byl obrovský problém, protože to se dělo, že u toho třeba stál i příslušníci policie, u těch matů vyloženě, protože se otypovali, už byl ten boom těch problémů, tak už vyloženě staly hlídky kolem toho, a když tam šel prostě nějaký starší osoba třeba, vkradl nějaký větší obnos peněz, tak ji zastavili a chtěli jako od toho odrazit a normálně jako to byly hádky, že normálně ta osoba začala s těma policajtama pohádat, že oni jsou falešní a že ona věří tomu, kdo jí volal, protože jasně. Ten byl strašně hodný, milý a všechno řekl, jak to má být, jo, a že oni jsou falešní policajti. Jako brutál. Teďka jsem chtěl říct, že jsou hustí, že tohle vůbec jako dělali, že když byl boom, takže to jako hlídali a stejně bylo to na žebrotu. Ne, to jako to nepochopíš prostě. To je třeba hustý. Jo, okay. Takže i tohle se dělo, takže bacha celkově, jako když vám prostě někdo volá nějaký neznámý čísla, divný předvolby, radši je neberte. Jo, ze zahraničí. Ano, neberte ty a hlavně nezdělujte žádné své osobní údaje. Většinou dneska volá z bank, tak prostě se dá přes nějaký aplikace, nevím, George, Smart Klíč a tak dále. Volá vám Česká spořitelna, přímo píše upozornění v Georgi. No, nebo vy můžete zavolat přes George třeba, nebo přes ten Smart Klíč, všechno se dá volat dneska přes aplikaci. A třeba ty cizí čísla, jako já je třeba taky beru, víš co? Je tam třeba Slovensko, já jsem zvyklý z práce neznámý čísla jako, vedeš. Jasně, ale zatím teda jako zavoláš, co, že jo, ale jakože nepředstavuješ se třeba celý jménem na tom narození, jo, neříkáš jim tam trvalý bydliště tak dále. To ne, ale je třeba možný, protože to se mi stalo hodněkrát, že bylo nějaký neznámý číslo, často třeba zahraniční. Já jsem to zvedl a tam bylo jako ticho a nic. A já si říkám teďka za těch 5 sekund, jako přijde mi faktura z Outučka, že tam je minus 15, nebo je to třeba reálný, myslíš, že ne? Jo, je to těžký, hele, v dnešní době, že jako za mě už všechno dá. Jo, že z toho mám trošku strach vždycky, když tam nic jako neslyšíš a pak najednou přijde jako faktura, zaplať to. Jako pokud naše povaha práce jako je o tom, že prostě bereme cizí čísla, protože to jsou potenciální klienti, takže to tak jako je, byli bez práce, my jsme brali cizí čísla. Jestli je z Maďarska, to je jednou mimo tu hypotéku vyřešíme. Ale jako nevíme nikdy prostě, takže my musíme, ale pokud prostě hlavně nějaký starší osoby, prostě neberte ty hovory, jo, zbytečně se necháte jako kdyby ukecat, ty lidi jsou velice schopní, oni na to mají vyloženě manufaktury, ty lidi sedějí prostě u obrovských stolů, jich tam třeba 20 a jedou prostě jeden telefonát za druhým a motaj. Jo, přesně. A jako jedou bomby a oni se tím vyloženě tím zabývají, jo. Je to někde zahraničí a tohle prostě jejich biznis. Takže na to bacha a radši bych se tomu vyhnul a všechno se kontrolovat, jo. Když vám volá nějaký vnuk, ahoj babi, pošli mi peníze, ne. Jako tam může zavolat i reálnej vnuk. No, řekněte vnučku, přijď si, jo, prostě, jo. Dostaneš takže, oběd, dostaneš přiměřenou porci tak. 8 knedlíků a 15 gulášů a pak dostaneš 500. A pokud máte nějaký podezření, že jste stali obětí nějakého podvodu, nebo že prostě tam něco nesedí, radši buď zavolejte té osobě, anebo klidně se nebojte zavolat, prostě nahlásit to na tu policii, jo. Prostě oni na to mají velký svazky, kde evidují tady tyhle podvody a čím víc těch důkazů tam budou mít, třeba od vás to může pomoct. Jo, nějaká ukamenou policajti, že tam přijdou další, já ale... myslím, že takový dosah ještě nemáme, ale dobře, ale jakože... Ale můžeme si tady dát okénko, můžete nám napsat, co si myslíte o těchto podvodech, jestli třeba jste něco takového zaznamenali u vás nebo u okolí, že třeba na WhatsAppu někdo psal, nebo volalo nějaký neznámý číslo, nebo byl tam nějaký ten Bitcoin a schválně napište nám buď do komentáře, anebo na e-mail napiš, asi bez diakritiky, napis @faktfinance.cz. Děkujeme. A pro ty podvodníky, tohle není náš e-mail. My vás teď poslat nebudeme. Dobrý, to mě nedošlo. Ale... Co ještě? Jedna věc. Nestahujte si do telefonu nějaký neověřený aplikace na to, aby vám ten telefon někdo nějak jako mohl ovládat. Když vám někdo bude volat s tím, že vám něco zařídí na telefonu, něco vám tam stáhne a jenom si stáhnete aplikaci, přes kterou vám to udělá. Ne. Nestahujte si žádný tyhle aplikace, protože se vám dostane do telefonu a jste v pytli. Tak. Dobrý. A ještě s tím mailem, celkově jsme tady měli takový tip, protože hodně těch podvodů a hackerů a bůh ví čeho může být navázaných na e-mail, váš, osobní nebo jakýkoliv jiný. Doporučujeme tam určitě mít dvoufázové ověření, tam, kde to jde, tak si to nastavovat, protože to dvoufázové ověření funguje velmi dobře a nejdůležitější je to u těch e-mailů, protože často na hodně aplikací máte napárovaný právě ten mail, takže pokud se někdo dostane do toho vašeho mailu, tak je problém. Takže dvoufázové ověření je velmi dobrá věc. Už se to teď asi používá docela běžně, ale třeba pro ty starší generace doporučujeme dávat. Je to fajn. Jo, je to důležité. Hlavně těch investičních aplikací, co třeba jako, že my děláme Edwarda a tak dále, tak taky tam vyloženě vyžadují buď otevření ještě SMS-kou nebo přes Google Autentikátor. Jo. Takže určitě jako fakt doporučujeme, je to dobrá věc, protože vždycky potom, že tam něco pípne, že se přihlasuje někdo třeba z Bratislavy. A to třeba je zajímavé, že já jsem se přihlašoval do svého mailu po nějaké jako době a psalo mi to jako přihlášení z Prahy.
Jo, Jestli to jsem já. To občas jako kdyby hází špatný typ adresy, no. No, jestli, že pokaždé jako Praha a tak říkám, tak jsem to já, nebo to nejsem já, nebo co mám teďka zmáčknout? Jsem v Praze, nejsem v Praze. Ano nebo ne? Vždycky jsem byl v Praze. Sám jsem se zmatl, tyjo. Jo. No, takže na to bacha, ale jako tohle je jako dobrá věc, no. Tak já jsme i říkali, zmiňovali předtím kontrolovat ty adresy, napojat na tyhle divný telefonní čísla a tak dále, vždycky z toho věřit. Zajímavý třeba i, když bude někdo vám nabízet nějaký investiční produkt po telefonu, tak jako, kdybys dokázal, jako kdybys to dokázal, ale jestli... Teďka nevím co. prodat nějakou investici jenom přes telefon, to je přece blbost. To je hlavně i nezákonné, protože my musíme klienta identifikovat, musíme zjistit, jestli je to opravdu on, musíme ověřit původ peněz a tím pádem prodávání investic po telefonu. Pokud to všechno jako má proběhnout od A až do Z, kdy jakoby někdo zavolá ve smyslu představím vám brutální investiční nabídku a tady to podepište přes něco, tak už jenom to je špatně. On vás musí identifikovat a musí jakoby si všechno prověřit, jo? Takže už jenom tímhle je to pro vás signál, že ne. Něco jiného je, když máte svého poradce, který ho třeba znáte a jenom řešíte nějaký technikály nebo detaily po telefonu. Už vás má identifikovaný. Přesně tak, to je jako v pohodě. Ale kdyby tam měla být i ta identifikace, je to špatně, takže vůbec to je podvod. To je zákon kvůli tomu AML-ku, což je zákon proti praní špinavých peněz, kdy musíme to konkrétně člověka identifikovat a zjistit, odkud ty peníze má, že nemá prostě nějaké trestné činnosti, nechce se tím vyprat. Jo. Takže po telefonu no can do will baby doll. Hezký. Dobrý, že? Jo, takže když vám prostě někdo tady bude chtít prodávat nějakou investici po telefonu, zase zvednutý prstík, už je to jako divný. Vždycky prostě, já osobně, kdybych měl do něčeho dát peníze, vždycky se s tím člověkem budu chtít vidět, ať se s ním prostě vidím, minimálně třeba přes jako kdyby i online hovor, už to je samo o sobě jako kdyby lepší, protože už jaký způsob může nacítit nebo něco takového, ale vyloženě jako přes telefon jenom. Ale si myslím, že kdyby tě viděl fyzicky, tak ti nebude chtít podvést. Já myslím, jako klient, že co? No, doufám. Jo, dobrý. No, takže třeba to zjistím, ale rychle zbohatnutí prostě nefunguje. Bohužel bylo by to krásný, může to být jenom dobře setřený los, ale to je taky hazard, je to o štěstí a buď a nebo. A věřte nám, že i ty sázkovky a ty firmy, které dělají tady ty losy, to mají velmi dobře spočítaný, takže přesně není to... Jako tam může být zvěda fakt to štěstí, že jsem jeden z tisíce, který to vyhraje. No, ale... Kdyby to fungovalo, dělají to úplně všichni a všichni jsou tady milionáři. A kdyby byli všichni milionáři, tak to nefunguje. Neděje se to. Jo. Tím se kruh uzavřel. Prostě tak to je. Jo, pokud já budu chtít s něčím jako vyběhnout, bez práce, mít koláče, tak se můžu hodně rychle stát obětí podvodu. Takže já tady tohle krásně uzavřu jedním moudrem. Pokud vám někdy něco přišlo, že to je moc dobré na to, aby to byla pravda, tak to pravděpodobně nebyla pravda. Boom. A s touhle bombou se s vámi dneska loučíme. Přesně tak. Takže můžeme dát takové zhrnutí? Až můžeme, no. Co jsme probrali, co jsme neprobrali. No, takže všechno. Žijeme ve světě podvodu. Jo. Je toho víc a víc. S rozmachem informačních technologií a AI, Bůh ví čeho, to jenom přibývá. Je velmi těžké rozeznat, co je podvod a co není, takže vás samozřejmě chápem, ale bohužel o to víc ve střehu musíte být. Dávejte si na to bacha, dávejte si bacha na to, komu sdílíte své osobní údaje, dávejte si bacha, kam posíláte své peníze. To je asi jako tak celý. Ověřujte si informace všechny. Ten člověk, co vám něco nabízí, by vám to měl jednoduše vysvětlit, ale i prokázat své tvrzení nějakým způsobem, když budete chtít jako kdyby víc a víc informací, neby vám to poskytnout všechno. Přesně. Super. Jo? Takže děkujeme, že jste dokoukali až sem nakonec. Mě to docela, nechci říct, že bavilo, je to takový téma, ale bavilo mě to, uteklo to, bylo to fajn, takže Tomáši, děkuji. Ještě se k tomu vrátíme, si myslím, že se k tomu určitě vrátíme. Určitě. To nás třeba zajímá, byl by zájem o to, aby jsme se k tomu vrátili? Pokud ano, tak nám napište do komentáře zájem. Přesně tak, my se tomu zájemem vrátíme. Přesně tak. Jinak nás teda sledujte. Budeme rádi, že nás budete sledovat. Budeme rádi, že nás budete sledovat na YouTube, na Instagramu, na Apple podcastech, Spotify. Tomáš Poradce, Filip Poradce, podtržítko, podlomítko. Dáváme tam nejenom příspěvky jako kdyby tady z podcastu, ale snažíme se tam dávat i nějaký vtipnou, zabavnou formou i jako postřehy vyloženě naší praxe a není to jen v souvislosti s podcastem. Edukace lomeno zábava, to je naše. Přesně tak, to vyrádi. Takže tak. A to všechno. A to všechno. Tak vidíme se u další epizody a mějte se krásně. Ahoj. Čauky.